Tak ahoj, všechny vás zdravím u dnešního videa, ve kterém bych vám velice rád představil novinku pro rok 2022 v oblasti krmení značky Mivardy a tím je bojlí z Královská švestka. Tenhle ten bojlí se mi dostal do ruky vlastně koncem loňského léta, když jsem na něj zachytal perfektně v průběhu podzima i začátkem zimy a dalo to opravdu několik solidních kaprů. Letošní jaro na to navazuju další sérií, hlavně teďka na řece posledních 14 dní, kdy se mi poměrně daří. Ty ryby ten bojlí preferujou, chutná jim, je aromatický a maká to na jedničku. Bojlí se postavený na silným rybím základu, doplněný extrudovaný složky, několik tekutých potrav, skvělého míchaného aromatu, vlastně švestka a rozpustného rybího proteinu. K dostání ho máte ve 250 gramových sáčkách, v 950 gramových, až vlastně po kyblíky 3,3 kg a o průměru 16, 20 a 24 mm. Za mě rozhodně bojlí na silným rybím základu, doplněný o kvalitní ovocnou esenci v našem sortimentu Chyběl a u mě najde uplatnění v průběhu celého letošního roku. Pokud někdo holdujete stejně jako já bojlízu na rybím základu, doplněný o skvělý ovocný aroma, tak tohle je rozhodně dobrá volba a určitě ho vyzkoušejte.